v tom shopu. Ježiši, za tohle si dal 3 kila. Čau Božku. Ahoj Božku. Víš, co se Já nejsem Božek, ty jsi Božek. videu? Jdeš na huli procházku, jelikož dneska je celkem hezky a rozhodl ses, že konečně dáš na moje rady a vydáš se do přírody dělat nějaký content. Má naprosto pravdu, jako vždycky. A proto jsem se rozhodl po snad prakticky roce znovu oživit tady tuto sérii, o kterou si snad jako nejvíc lidí asi jako opakovaně psalo, že ji chce zpátky. Já jsem rok čekal na to, až bude ten správný vibe, ten správný moment. A nemůžu si pomoct, než se do toho pustit teďka, protože já jsem si samozřejmě celou dobu říkal, jak to chci natáčet během toho, co bude prostě venku hezky a tak, jenom teďka, jak začal podzim, tak přesně v ten moment jsem si řekl, že už to fakt chci začít natáčet, jenom je období dešťuje a období, kde je prostě venku hnusně. Nicméně zrovna teďka mělo celý týden pršet a bude hezky, teď je hezky, teďka svítí slunko, takže já končím s prací, beru všechno, beru tebe, beru zásoby, jedu domů pro materiál a vyrážíme na první huli procházku, možná kýbl procházku, to ještě uvidíš v tomhle videu, jestli to budou huli procházky nebo kýbl procházky, doufám, že si ho užiješ, jdeme na to a prostě vyrazíme. Ale nejdřív si musíme pobalit všechen materiál. Měj se hezky, Božku. Občas si říkám, že vydávám strašný sračky. Ta situace je taková, že zrovna teďka odcházím z tamtých dveří, což je náš kancel, kde je teďka Božek a maká tam. A samozřejmě tím, jak máme kancel a máme taky byt, půlka věcí je v kanclu a druhá půlka je na bytě, takže už jsem zbalil papírky, zbalil drtičku, teďka potřebujeme samozřejmě zlatý grál, bez kterého by to snad asi jinak nešlo a jedeme pro něj. Vystoupili jsme na Palmovce, máme to ještě kousek domů a můžu ti po cestě vlastně říct, proč dělám tady tento koncept videí, k čemu je. Pokud jsi úplně nový, tak vlastně nevíš. Nicméně dřív jsem dělal s kamarádama konopnou firmu a dělali jsme ohledně toho i content. A vlastně jeden z kusů toho contentu, co mě úplně nejvíce bavil, byl vlastně takové POVčko pro toho diváka, kdy já si tě reálně takto vezmu a půjdu s tebou prostě na procházku. A zvlášť, že během víkendu, co mělo celý týden pršet, prostě hezky, jeden den, tak to je vesmírný znamení, to prostě na to se neříká ne. No a ještě zároveň, pokud se aspoň trochu zajímáš o trávu, vlastně pokud se nezajímáš o trávu, tak myslím si, že by se k tobě ta zpráva měla dostat, že od roku 2026 by měla být nějaká ta legalizace. Nějaká ta legalizace říkám proto, že to pravděpodobně nebude tak, jak si většina lidí představuje. Nicméně je tohle velké téma, nějaká ta legalizace přece jenom bude. A říkám si, že přesně teď je ten moment, kdyby se lidem mohl líbit tady tento content. Vyloženě k tomu, jak to bude vypadat po té legalizaci v roce 2026 a tak si říkám, že bychom si mohli dát jako hlavní téma na další huli procházku až příště. A dneska to bude takový úvod a příště bychom se mohli projet vlastně úplně celou tu blížící se legalizaci. $100. OK, no, situace je taková, že vzhledem k tomu, že jsem ani neplánoval, kam přesně půjdu, tak to vlastně nemám vůbec nějak vymyšlený. Ale teďka mám v hlavě právě 3 místa. A to je Stalin, Petřín a Vítkov. A nemůžu se rozhodnout. Ale přesně na takovéto dilemata tu mám velmi jednoduché řešení. Tady toto řešení se jmenuje tady tato husťácká přístěná D&D kostka, kterou si prostě hodím a podle toho, kam to spadne, tak tam vyrazíme. Řekněme, že Stalin je 1, Vítkov je 2 a Petřín bude 3. A můžu vás ještě poprosit o jednu skleněnku. Jo. Tady. Tak a poprosím kartu. Tak prosím. Super. Díky, naschle, pěkný den.
Ještě jsem se upřímně nerozhodl, jestli chci spíš dát to brko nebo kýbl, ale pro jistotu jsme vybaveni na oboje. A hele, tohle je, myslím si, že tramvaj 12, která nevím, jestli jde přímo na Stalin, ale vím, že nás tam minimálně přiblíží. Takže já se ji pokusím teďka stihnout. OK, takže jsme tady a normálně nevěřím vlastním očím, ale ta náhodná tramvaj, do které jsem nastoupil, tak nás vzala až přímo na místo. Takže jsme na Letenském náměstí, přesně na zastávce Kornovačí, já tady na kreténa přeběhnu cestu. Já jsem se rozhodl, že ačkoliv je tohle moje první video, tak jakože říkal jsem si, že se ten spot budu šetřit až na nějaké pozdější video, až budu mít nějakou trakci a budu mít nějaká sledování, ale během cesty jsem se rozhodl, fuck it, já ti na to úplně nejvíc OP místo vezmu už teďka, protože si to zasloužíme, a já, a i ty. Vlastně proto, abych mohl uskutečnit tady tuto procházku, tak jsem potřeboval, aby se setkalo několik věcí. Za prvé jsem potřeboval kameru, tu mám. Za druhé jsem potřeboval dobrou náladu, tu mám. Za třetí jsem potřeboval dobré počasí, což jakože není ideální, ale na to, že mělo chcát, tak je to v klidu. No a za čtvrté jsem právě potřeboval prostě hůlo. Ale problém je s tím, že já si vždycky koupím prostě trávu na víkend, ve čtvrtek nebo v pátek a potom najednou ta tráva dojde. A najednou ji nemám a chce se mě začít natáčet v momentu, co nemám trávu. Takže teďka ten poslední víkend, co byl, jsem koupil několik G's, zbýval poslední gram a já jsem byl jakože neužijeme si zbytek neděle fakt jako do parády a vyhulíme všechnu trávu. Uděláme to tentokrát chytře. Oddělal jsem si ten gram a díky němu se teďka realizuje tady tato procházka. To byl vlastně takový jeden z největších kámenů úrazu. Já si prostě nemůžu pomoct. Ale ten Stalin. A vlastně toto není Stalin, toto je jako Letná. Ale tady ten park, to místo kolem a tak, je to fakt, že jak dělané pro to, aby se tady člověk zkouřil. Ale na Stalinu jako takovém, tak máš jeden z nejvíc OP výhledů na Prahu. Ever. Ale přímo na Stalin nejdem, jdeme na secret spot. OK. Pohoda, zřídil jsem se, jenom já, kamera je v pohodě. Já jsem úplně trochu nevychytal odbočky, zatáčky a tak, takže jsem to teďka musel střihnout prostě rovně. Ale myslím si, že se blížíme místa. Já jsem totiž na něm nebyl ani nepamatuju, možná rok nebo tak doufám, že bude pořád takové, jaké si ho pamatujeme. Asi pamatuju, nevím, jestli jsem tě tam někdy vzal, možná, že dokonce už jo. OK, já si myslím, že se blížíme do finálního cíle. Tady člověk jenom musí trochu přeskočit plot, dojít na místo a reálně jsme tady. Trochu to tu od té doby, co pamatuju, zarostlo, ale to místo je pořád just as OP. Jo, a teďka si vezmi, že tady přímo nad náma je prostě chodník, kde chodí lidi. Tady přímo pod náma je v podstatě úplně celá Praha. A tady je takovej spotík, kde seš úplně sám. Nikdo jiný tu není. A máš tu takový krásný prostě místo na sezení a popel. Můžeš si prostě vychutnat. Tady je tento celý výhled, což je jako něco nehorázný. Takže já to asi možná nebudu prodlužovat, jsme na místě a jdeme na to. OK, jsem na místě. Podařilo se mě kameru uchytit takovým velmi speciálním způsobem a já to ještě vyfotím, abys mohl vidět, na čem vlastně držíš. Jo, samozřejmě jako tady toto místo má nějaká úskalí. Jsme tady přímo nad vjezdem do toho kopce prostě. Takže jako tady člověk může spadnout a není to tak snadno přístupný a je tady hluk. Jako samozřejmě není to dokonalý, ale ten výhled je něco, co je hodno tomu, abych tohle považoval abych to použil jako první místo na holi procházku. Bude to kýbl procházka, už jsem se rozhodl, nedal jsem si kýbla, co nepamatuju. Já nechci podporovat kýbla, že jo.
ale má to samozřejmě své kouzlo, já to chápu. Když si to hrá člověk prostě jednou za hodně dlouhý čas, tak na tom ani nevidím něco jako nutně špatného. Samozřejmě v moment, co člověk jako kýbluje každý den, tak jako se vymaže. To je jako jasný a chci tady tímto říct, že jako nepodporuju každodenní kýblařinu, nepodporuju jako častou kýblařinu. Ale jednou za čas si toho kyblíka dát, tak si myslím, že vůbec ničemu... Ale jednou za čas si toho kyblíka dát si myslím, že za stolik neuškodí a je to prostě jako náš národní způsob hulení, jako ne, že ne, takže jdeme na to. Máme naši flašku, máme naši skleněnku, máme náš věrný žhavící zapalovač a samozřejmě máme naše hulivo. Takže jdeme na to a nebudeme už na nic čekat, protože já se nemůžu dočkat. Jeden můj kamarád mi říkal, že ideální dírka na kýbla je, aby se tam akorát vlezl polštářek malíčku, což jako zhruba sedí. A potom jako, pokud by se ti náhodou stal stejný problém jako mě, že uděláš moc velkou dírku v tom víčku a to skleněnka tě propadne, tak je velmi jednoduchý způsob, jak to opravit. Vezmeš si jakoukoliv jízdenku, papírek, kus kapesníku, to je jedno a uděláš to, že vlastně jako obmotáš tu skleněnku a tím vlastně zvětšíš její objem a potom už tam máš vlastně těsnění pro to, aby to v té dírce drželo tak akorát přesně jak chceš. Problém je, že jsem si už ale udělal dírku jak ve vrchu, tak ve spodu, takže je to situace, kterou prostě člověk musí zvládnout a i s jednou rukou, což jako neříkám, že zvládnu, jenom pevně doufám, že to zvládnu, protože kdybych to nezvládl, tak nevím, co bych dělal, no, asi bych si obalil prostě vrka. Ale já si myslím, že jsme ready a jako víceméně takhle, když to bude vypadat, tak jsi za vodou. To je asi všechno, co bych k tomu dodal. Doufám, že si užíváš tady tuto kýbl procházku, jestli jo, tak můžeš nechat like, můžeš dát odběr, můžeš napsat nějaký pěkný komentář a pro mě to bude jenom motivace pro to, abych prostě natočil další a jdeme na to. A tak teda jakože cheers. Do prdele, já jsem právě zjistil, že jsem mě byl energiťák v batohu. Jelikož jsme založili s Božkem firmu Dr. Pingvin na alternativní užívání kofeinu, tak ani nechci dát promo žádným energiťákům, ale mám ho zrovna u sebe. Tak ho tady vypiju off kameru. Ale ty vole, kámo, 2/3 prostě celého energiťáku vylité v batohu, to je, hej, to zabolí, ale seru na to. A já si myslím, že bychom se mohli klidně posunout zase dál, abych byl upřímnej. Tak já jsem počítal s tím, že tady budu jezdit strašně moc aut a strašně moc tramvají, ale nepočítal jsem s tím, že budu generovat nějaký hluk. To vůbec nevadí, protože nevím právě vůbec, kolik času uběhlo. Fotil jsem thumbnail na tohle video, doufám, že něco z toho bude použitelný. Hrál jsem si s manuálem na tady tomto foťáku, nemám s tím za tolik zkušeností, ale myslím si, že by to mohlo být v pohodě a mezi tím nám aj trochu nepatrně vyšlo sluníčko. Vydáme se na další pokračování tady této výpravy a vůbec nevím, kam nás cesta zavede, ale prostě vyrazíme dál. Já jsem zapomněl na tu situaci s tím batohem, že jo. Takže situace s batohem je taková, že toto mokrý a všechno je ulepený od energetického nápoje. Já nevím, co s tím budu dělat. Asi s tím vlastně možná nebudu dělat nic teďka. Já jsem se na moment znepokojil s představou toho, že to tady teďka budu potřebovat nějak vyřešit. Ale možná ty věci prostě budou muset přežít o hodinu díl ulepené, protože teďka s tím stejně nic neudělám. A jako mít to do řeky nepůjdu. Nebo... Říkal jsem si, že bychom se možná mohli stavět do nějakého weedshopu tady v Praze a podívat se na to, co tu prodávají a co to mají za produkty a taky se k tomu nějak vyjádřit. Protože si myslím, že bych měl hodně co k tomu říct, protože jsem na to celkem dlouho dělal content a pořád vlastně dělám. Takže se možná půjdeme podívat do nějakého weedshopu tady v Praze. Říkal jsem si, že bychom mohli na férovku vyrazit přímo někam do centra Prahy, jako do nejcentrovatějšího centra Prahy, co to dá. A já bych se teďka měl soustředit na to, abychom se ty a já a hlavně já a potom ty dostali v bezpečí tam nahoru. Takže možná na chvilku nebudu věnovat takovou pozornost tobě, ale spíš sobě. Neprdele. Ok, to zatím jde.
Takže my jsme teďka na Letné, na Stalinu. A myslím si, že když vlastně přejdeme řeku, tak tam by mělo být asi... Když přejdeme řeku, tak tam bude centrum Prahy. Jdeme najít nějaký výčop. Takže si najdeme centrum Prahy. Moje poloha. Centrum Prahy, co je třeba centrum Prahy? Praha 1 je celkem centrum Prahy, no, tak jako Staroměstské náměstí. Myslím si, že dostatečné centrum Prahy. Přesně tam jsme byli. Já si musím abych se vyjádřil nejdřív k tomu, jak vlastně fakt up ta situace s tím konopným trhem a těmi syntetickými kanabinoidy tady v Česku je. Je to, že jak je to šedý trh, tak se to všechno prodává jako sběratelské předměty, takže to není určeno ke konzumaci. Takže sam nemusí splňovat prostě určité zdravotní požadavky, bezpečnostní kritéria a tak dále. No a dřív se prodávaly produkty, ve kterých byly určité molekuly, jako třeba HHC, potom THCP, HHCP a tak dále. Potom ale stát zakázal HHCčko, potom stát zakázal další molekuly, další ty deriváty vlastně. Ten trh se na to potřeboval nějak přizpůsobovat, protože ta situace byla přizpůsob se nebo umři, že jo? Že my jsme byli v konopném biznesu a kvůli tomu důvodu jsme odešli. Že by vlastně člověk chtěl dál se přizpůsobovat tady tomuto trendu, tak by nedokázal se vlastně vyrovnat cenou té síle, protože se začalo dít to, že stát zakazoval další deriváty a tak ti prodejci přestali uvádět, co v tom je. A momentálně je tam něco jako 99% Canamix. Super strong. Teďka nedávno mě fakt vytočilo, jsem viděl prostě dodávku takhle projet kolem mě na silnici, na které byl obrázek Brain Rot Corporation. Nápis Brain Rot Corporation s nějakým logem, tak jsem si to vygooglil. A prosím pěkně, to je velký obchod, který prodává přesně do těch trafik a tak dále trávu, na které je napsané 99% Canamix. A reálně tam je prostě balerína kapucína nebo tung sahur. Mám tady obrázky, abyste viděli. No a vlastně nikdo neví, co v tom je. A to klidně můžou být nějaké random CBDčkové květy, které jsou ale postříkané už plně syntetickými kanabinoidy, že třeba HHC byla byl polosyntetický kanabinoid, protože měl jako ten origin, měl v té kytce konopí, jako HHC jako takové se vyskytuje v kytce konopí. Ale potom máš látky jako ADB4N fubinaka, AD4N fubinaka a tak dále, JVH 210 je jich strašně moc a ty se můžou prostě postříkat na to CBDčko v úplně směšném množství, bude to kopat jako blázen, ale způsobuje to prostě riziko infarktu, psychózy a hromadu dalších věcí. A je to nebezpečný a nikdo neuvádí, co v tom reálně je. Taková je aktuální realita trhu. No a to je problém, že jo? Zvlášť ještě třeba, když máš třeba nějaké gumítky nebo tak a dostanou se k tomu děti. Jakože se objeví ve zprávách, že dítě se dostalo, že nějaké 14leté dítě se dostalo do nemocnice kvůli tomu, že snědli několik HHC gumítků, ale neovedlo se tam, že ještě předtím vypili litr vodky. Ale všechno se to hodilo na to HHC, protože se to zrovna aktuálně asi hodilo, to já nevím. To si můžeme každý domyslet asi sám za sebe. Myslím, že už jsme na naší tramvajové zastávce, co nás dostane přímo do středu Prahy. Já si říkám, že prostě aktuální plán, jelikož vůbec nevím, kde jsme, bude to, že půjdu do té doby, dokud nenajdu nějaký první random výčop. OK, v trafice nic nebylo. Tyjo, hele, jako zatím nic nevidím. Nevím, jestli jsme u té špatné části Prahy, nebo jestli jako mizí, že jich je míň. Já se popravdě po centru Prahy zase tak často nepohybuju, takže nevím, ale jako zatím jsem to, pokud jsem ho nepřehlédl, neviděl ani jeden výčop, ale budeme pokračovat v hledání. Jackpot. Já si říkám, že budu teďka inkognito. Takže to znamená v praxi, že si vezmu na natáčení jenom svůj mobil, abych neokounil tady touto obrovskou kameru. Takže se mnou bavili normálně. Tak jo, jdeme na to. Takže, hele, zrovna jsme vyšli z posledního shopu
nebylo to tak hrozný, jak jsem si představoval. Nejdřív chci říct to, představa toho, že bych zároveň natáčel během toho, co se snažím mluvit a soustředil se na to, aby natáčel správně, ale zároveň tajně během toho, co mluvím s tím týpkem a snažil se mluvit nějak chytře. Pro mě byla opravdu náročná představa, takže jsem udělal to, že jsem vypl v jednu chvíli mobil, abych si s ním byl schopný povídat a soustředit se nám na to, protože tady tyto dvě činnosti dohromady v tenhle moment je nepředstavitelný. Co jsem dostal, k tomu se vyjádříme dál, půjdeme dál, dokud nenajdeme další kanabisový shop. Další obchod s trávou. Tady něco je. Myslím si, že tady máme něco opravdu nádherného. Třeba nejlevnější věc byla za 5 kilo. A sorry, ale 5 kilo za nějakou prostě random stračku nebudu dávat. Koupil jsem jednu věc v tom předchozím obchodu, ale na tady toto asi seru, protože to je moc jakože vysoko na můj budget. Asi jsem se dostal do moc high class Prahy, protože jakože gram za 4 kila, možná za 5 kilo, jeden gumítek za 5 kilo. A k tomu, co mě řekli, já doufám, že ty produkty aspoň dokážu najít na netu, abych tady dal obrázky do toho, protože mě to fakt pobavilo. Bylo tam THQ, bylo tam TH40, o čem jsem už slyšel asi půl roku zpátky. THQ vůbec nevím, co je pro mě úplně novinka. Když jsem se zeptal, o co jde s tady těmato písmenkama, tak mě paní řekla, že to je způsob, jak do toho dát ještě více THC. Což jsem moc nepochopil. A potom, když jsem se zeptal na cenu, na mě vystřelila, že prostě 1/4 mililitrový vapík za litra. Což je úplná nehoráznost. Nehledě na to, co v tom je. Ale asi jsem se dostal do moc té části Prahy. Ale ještě, abychom měli více těch vzorků, abychom neměli jenom jeden, tak já schválně zajdu podpořit nějakou sámošku u nás doma. A koupím si ještě jeden produkt tam, protože myslím si, že tam je něco zajímavého. V těch trafikách, jakože, které nejsou vyloženě v centru Prahy, tak nenapalují ty ceny. Protože tam chodí prostě normální Pražáci, kteří se prostě chtějí zhulit legálně, nebo nemají prostě dealera, nebo nemají kontakt, nebo nevím, by nechtěli nalízat, protože po některých tady těchto kanabinoidech prostě člověk nenalíže. Těch důvodů může být víc, ale většinou je to proto, že se lidi chtějí prostě zmastit. Tak já si říkám, že asi vyrazíme domů, začínám být celkem unavený. Vyzvednu po cestě sámošce plus tebou. Ten poslední produkt, který koupíme, je nějakou nejbližší tramvaj a vyrazíme domů. Právě jsme dorazili na Karlínu. Já se tady ještě stavím do nějaké sámošky a potom vyrazíme do kanclu. Podíváme se na to, co jsme dneska našli. Okay. A mohl bych prosím vás jednou tady toto? Aha. Ještě jednou tady to, jo, to zelené, ano. Tak jenom to zelené, jenom tady toto. To zelené, ne, vlevo, ano to, jo. Jenom prosím vás tady toto, jenom to jedno, kartu. Děkuju, nashledanou. I have the thing. Jdeme se podívat do kanclu za Vožkem. Zeptáme se ho taky, co si o tom myslí. Protože jedna věc je to vidět na internetu a druhá věc je to mít in real time prostě v ruce. Zdravím. Dobrý den. Z našeho lovu po tady těchto produktech s neznámými látkami jsme byli ve 3 shopech celkem. A víš co? Nechci. Já mám svoji víru, nechci. Božku, jestli tě můžu pozvat na poslední část svého videa. Usaď se do svého trůnu. Abych ti řekl k tomu vlastně, co jsem dneska podnikl, když jsem utekl z kanclu před několika hodinama. Jeli jsme na Stalin, dali jsme si kýbla, potom jsme se rozhodli, že vyrazíme do různých shopů, které v centru Prahy prodávají různé konopné produkty. Protože jsme se určitou dobu pohybovali oboru konopí, já se v tom pohybuju doteď, ty se v tom už nepohybuješ. Ale, já už jsem pryč. Ale jakože dlouho jsme byli vlastně jakože zaujatí v tom celém vlastně jako rabbit hole těch informací a tak. Dělali jsme o tom i content, že jo. Ale od té doby jsme vlastně jako už to nepozorujeme tolik jako dřív a určitě tak jako
poněkud jsme vypadli z toho rytmu, že jo? A nemáme jako u nás ty úplně nejčerstvější informace. Takže já jsem šel na průzkum a mám celkově mám dva produkty. A tady tyto dva produkty ti chci ukázat. Byl jsem v jednom shopu v centru Prahy a tam mě prodali tohle. Jak můžeš vidět, je to sativa. Vypadá to trochu jako satyra. Ano. Ale je to sativa. A je to strong. A je to strong. Já jsem se tady u tohoto pána, to bylo vyloženě v centru Prahy, že jsem měl přímo na Staroměstskou. Aha. A týpek actually jakože mě překvapil. To jsem se ptal na ty květy, kolik to má procent a tak. Týpek mě řekl, že je to syntetické THC, že to je zhruba jak prostě 20-25%. Myslím si, že to stálo 300 korun. A jak můžeme se podívat, že produkt technického konopí v souladu se zákonem není určeno ke konzumaci a tak dále. Ježiši. Takže to je nějaké prostě syntetické konopí. Nicméně jako neříkal mě žádnou vyloženě kravinu a řekl mě na rovinu, jak to je. Ano. A potom v dalším shopu jsem byl. V tom shopu. Ježiši, za tohle si dal 3 kila? Za tohle? A neomlátil jsi mu to o hlavu? To si děláš srandu. Ne. Já jsem počkal s openingem na tebe, Božku, ale myslím si, že ještě mám pro tebe něco. Ty jsi to neviděl? Já jsem to ještě neviděl, tak to se nedivím, že jsi to donesl až sem. Ty vole, OK, tak toto je... To je výškrab. Toto je výškrab, jakože Ježíši Kriste, tak to je bolestivý. Naštěstí to nemá v plánu hulit, bude to pouze skutečně sběratelský předmět a dám si to do rámu tady v kanclu. A nicméně to pořád není všechno, pak jsem šel do druhého shopu, který byl o pár desítek metrů dál. Ano. Tam byly 3 slečny a našel jsem tam produkt, který se jmenoval THQ. A prostě když jsem se zeptal, co to, a TH4C, T4HC a tak. Ano. Když jsem se zeptal, co to je, tak říkal, že to je způsob, jak do toho produktu dát víc procent THC. To mě řekla. Nejlevnější produkt tam byl za 500 korun. Nejlevnější. Takže jsem se otočil na podpadku a odešel jsem. Ale řekl jsem si, že jako mít jenom jeden vzorek to jako nestačí. Takže jsem šel sem na Křižíkovou a zašel jsem k jedné nejmenované sámošky. Tam jsem koupil určitou legendární věc. Protože on to není mýtus, ono to není něco, co jsme viděli na netu, Božku. Ne, ty to už slyším, že distributor ze Žižkova, oni jsou přímo vyloženě z Prahy ze Žižkova. Je to prej legální, je to tráva, je to 99% Canamix a je to extrémně silné. To zakázané pod 18, nicméně je na tom obrázek brainrotu, což mi připadá krajně znepokojivé. Stálo to 200 korun. Je to bolestivé. Tak to otevři. Jak se vyvinula ta situace. Jo, počkej. Slyšíš to? To je prostě, kdyby v tom bylo, já nevím, jakože, ale to zní jako prostě plastová hračka mezi trávou, víš co? Výškrab ze sklenice. To jsem se tam dostal. Je to ještě hnusnější než tam ty květy. Nehulte takovéto věci, nedělejte to. Za pár měsíců je tady legální samopěstování od 21 let, tak si radši vypěstuj tu kytku. Protože tady trh s legálními konopnými produkty se dostal do tak směšně absurdního bodu, že už zvlášť v téhle situaci se fakt vyplatí si radši pěstovat tu svoji vlastní kytku. Tohle nestojí za to. Pravděpodobně jsou v tom nějaké fakt totální, co nejlevnější, ale nejsilnější sračky s absolutně žádným bezpečnostním profilem. Nikdo neví, co v tom je, ani ti prodejci to neví, ale prostě prodávají to, protože ostatní to prodávají, protože to mastí a je to levné. A to je realita. Takže Tung Tung Sahur Strain a Premium Cannabis Flower jsou naše produkty, co jsme dneska našli. To je hrozný, doufám, že to nebylo moc 5 kilo. 5 kilo. Do tady tohoto videa jsem zainvestoval teďka 5 kilo. Je to strašný. Sorry. Myslím si, že u tady tohoto mě týpek řekl, že to je THCX neboli THC nano, což by podle všeho měl být polosyntetický kanabinoid, ale není to reálný název té látky, co v tom je, co ti dělá ten stav. To prostě není vůbec vypovídající hodnota. Tohoto bych se radši držel dál. Ty látky, co v tom jsou, vám můžou udělat třeba zajímavý stav. Tím, že nevíš, co v tom je, tak dělat to opakovaně může být fakt hodně nebezpečný, ať už prostě pro srdeční problémy, nebo psychózy, spoustu dalších těch symptomů, co člověk z opakovaného užívání syntetických kanabinoidů může mít, je fakt hromada. Odvykání od toho může být peklo, je to fakt nebezpečný, takže se radši, když už vám je 21 let, od nového roku vypěstujte tu kytku. A nebo nehulte vůbec. A nebo nehulte vůbec. Tímto videem nepodporuji užívání konopí a veškeré věci, co se staly v tomhle videu, jsou pouze pro edukační
jak se řekne to druhá věc. A jsou AI. A je to všechno AI, není to real. Díky Božku, teďka si mě savenul. Všechno je to AI. Můžeš dát like, můžeš dát odběr a můžeš napsat nějaký hezký komentář, co bych měl podniknout příště. A děkuji ti, Božku. Dostal jsem z IKEA. z IKEA vítězný koláček, jak se to jmenuje? Koláček šnek. Skořicový šnek, z kořicového šneka. A to se vyplatí.